Dámy a pánové, já pozvu dalšího hosta, kterým je Halina Pavlovská. Co? No dobře. Taky jemně mávla. Jo, takhle si mávla. Spisovatelka, která má novou knihu, která se jmenuje Rande. Mohu doporučit hned po tom, co jsem si přečetl o mrtvejch, tak jsem si přečetl o živejch. Ale já jsem se nedopočítal. Kolikátá to je? Já jsem myslela ty Rande, jakože. Ne, tak ani v knize, ani umě, ale... Tak já je kolikátá, tak no, jako... Já jsem se to dozvěděla na křtu knížky, tak tam mi říkal pan vydavatel, že je 41. Já jsem si myslela, že je 37. Jak se člověk zpěte o 4 knihy? Já jsem nepočítala kuchařky. Jo, takhle. Ale já jsem ne, že bych je jako dehonestovala. Já jsem je nenašla. No, ta kniha má takový podtitul Proč se hnát až k Riu Grande u Vltavy mějme rande? Ano. To je krásný titul. A mi se líbí, že ty říkáš, že jsi strašně líná 41 knih, jo? No, ale neřekli jsme za kolik let? To je úplně... To je na 5 životů u normálních lidí. No, jak starých. No, jakože musíš psát furt, jsem tím chtěl říct. No, nepíšu furt. Furt píše Vývek. Toho mi vždycky ta vydavatelka předhazuje. Ten píše furt. A ty? Ne. Jenom jako když vydavatelka řekne. Jenom když vytáhne někoho, kdo furt píše. Takže... Ona jako tím červeným hadrem přede mnou mává. Až já si říkám, nenechám se vyprovokovat. Budu jenom čumět do blba, nebudu dělat nic. A ona pak vždycky tak něco podvratně řekne, že to mě jako... Si říkám, a tak co to znamená, že ta třeštíková zase něco tam předhazuje tomu národu, tak přece jsem tady taky, že jo? No. Taky předhodím. No. A jde se na to, no tak ale rande to je téma, které se dotklo každého z nás? A tak to nejhorší rande? No tak nejhorší. Tak jako každý rande jako je nejhorší. Je peklo někdy, no. Každý rande je vlastně strašný. To jsem u vás ještě nebyl s vrtulníkem. To je taková moje, o tom často přemýšlím před spaním. O záchranářích s vrtulníkem. Jak by jako se mnou naložili? A představuju si to. My to nějak vymyslíme. No. Jo, a kromě těch záchranářů to normální rande? Normální rande jsem... Já si nevzpomínám na žádný normální rande. Takhle. Ale takhle, myslím si, že úspěšný rande je to, který končí vzájemnou láskou nebo vzájemnou lhostejností. To by řekla, že je dobrý. To jo. A pak můžu vyprávět dílčí rande, který byly fatální. A o tom jsem teda psala, no. No. A to je zajímavé, já jsem vždycky, nevím z jakého zvláštního, zřejmě nějakého masochistického důvodu, si vybrala partnera, který měl touhu to rande nějak jako zpestřit. Jo? Já nejradši sedím a koukám, že ano. Ještě ideální je, když je přede mnou sklenice nebo jídlo prostě a ten člověk. Ještě mám radši takovýhle židle a takovouhle výšku stolu. Tady to není komfortní, tady by to bylo lepší. Dobře, příště to tak. No, a to tak jako pak je v pohodě. Ale ne vždycky někdo přijde s něčím, co se strašně špatně odmítá. Třeba. Třeba, že pojeme na lodičky. Nebo jednou to byl... Strašná blbost. Nebo jednou...
No, blbost. Tam se zasahovalo. No, a nebo jednou jsem se zamilovala, nebo on se zamiloval snad i do mě, nebo právě až tak to vzniklo, že on se do mě nejdřív zamiloval, já jsem z toho byla tak omámená, že jsem se pak taky do něj zamilovala skoro, a pak jsme mě... Ale to byl lyžařský instruktor. Ne. Který, tak zamilovali jsme se do sebe v nějakým baru, že jo, jako, prostě úplně tak právě v takovým bezpečným místě a to. A on potom jsem za ním teda tam musela jít na ty hory. Potom tam jsem teda taky nejdřív byla v takový bezpečný zóně, ale to už bylo v horský chatě nahoře a tam jsme pili a pro povzbuzení jsem pila nějakou vodku. On taky pil teda vodku, ale on byl zvyklý, že jo, tam. Já jsem taky byla taky u stolu v baru zvyklá, že jo. Ale tam jsem vypila teda 12 vodek, že teď se vím. A pak bylo to nad Pecí, pod Sněžkou, a pak se mi podařilo sjet sjezdovku na jedný lyži. Z čeho mohl být svým způsobem ohromenej, ale... Pak jsem jako i nějak zastavila, pak on teda byl hodně ohromenej, ale já z toho adrenalinu, který najednou ze mě spát, když jsem dojela, opravdu bezpečně jsem byla dole s tou jednou lyží, tak jsem jako upadla do mdlob a on potom mě táhnul k jiný chalupě a pak jsem jenom slyšela, jak někdo říká, tady jela rolba. Pak z toho nebylo nic teda. Dobře, tak ale pokud vím, tak s manželem taky první rande bylo na pochod Praha Prčice, takže tam ano, jako... Ano, já jsem nesla kamarádce boty na nádraží hlavní. Ona chtěla jít na ten pochod, mě to ve snu nenapadlo, no, taková věc. Já jsem tam ale předtím byla, předtím večer jsem byla taky v nějaký vinárně s kamarády a slíbila jsem tak v bezpečném čase, asi 9 hodin večer bylo, že jí prostě přinesu v 6 hodin ráno na hlavní nádraží boty, které by měnila se svýma teniskama, protože někdo, kdo absolvoval tu trasu, jí poradil, že je dobrý jako střídat boty. No a tak jsem měla stejně velkou nohu, takže to. No ale pak jsem se zdržela v té vinárně do 3. Pak už to byl asi problém v těch 6, ale já jsem se tam doplazila, protože sliby kamarádkám se prostě musí plnit. No a ona, když mě viděla, tak udělala takový jako je! Yeah! A Halino, když už seš tady! No a já jsem prostě byla v tak hrozném stavu, no, že mě připadalo jako jednodušší jít 50 kilometrů pěšky do Prčic, než se otočit a je 2 stanice tramvají domů. A tam jste se potkali? Já jsem se potkali asi na 2. kilometru. A potkali jsme, on byl teda strašně hubenej, můj muž. Extrémně hubenej. A on mě zaujal tím, že na každém kroku cinkal, zvonil. Jsem to nemohla pochopit, jako, co se to děje. A pak vyšlo najevo, že jak je hubenej, tak pod bundou si přes rameno nese igelitovou tašku a v tý má 8 lahvových piv. A jak šel, tak ty lahve do sebe narážely a zvonily. Takhle. Takže to bylo taky seznámení při sportovním výkonu? Ty si potrpíš na ty sportovní... A došli jsme tam. Došli. No ty vůbec sport, i když teda ne vždycky to úplně dopadne dobře, ale tohle je, když se tam objeví ta fotka, to je v Africe. Ano, ano. Tam sportovní výkon. Tam jsem se šla vyčůrat. Byla to hned třetí den našeho pobytu, když jsem tam jela s horolezci, kteří chtěli vystoupat na horu Kilimandžáro, protože to bylo v rámci projektu, který jsem už napsala. To byly scénáře
pro olympijské hry, které se tedy měly konat, to je dávno v Barceloně, a ty horolezci měli vystoupat na vrcholy prostě nejvyšší hory všech kontinentů. A to byla jako symbolika. No a protože jsem to napsala, tak jako mě chtěli zamít sebou, abych eventuálně ten scénář různě pozměňovala v té Africe. No a já jsem, oni byli teda ty sportovci vybavení, že jo, všechno, a chystali se k sportovnímu výkonu. Já ne, to tam nikdo po mně nechtěl. Ale stačilo, že jsem se chtěla jít vyčůrat. A to bylo v Buši, kde byla taková udělaná jako farma, kde byly zvířata odchycená, která se měla transportovat do různých zoologických zahrad. A my jsme to tam taky potom natáčeli, takže jsem tam byla s filmařema. No a teď to byly samý muži, do toho ty zvířata, že jo? A já jsem chtěla nenápadně, já vždycky chci být nenápadná, tak jsem chtěla nenápadně si někam odskočit a šla jsem k Bůvolovi. Jo. To byla taková jako z klacku, taková ohrada. A teď, jak už jsem tak jako skoro přidřepla, tak jsem viděla to Bůvolí v oko. A teď jsem si uvědomila, že ten Bůvol je vlastně jedno z nejnebezpečnějších zvířat v Africe. Ano. Tak jsem okamžitě se jako vymrštila a šla jsem k opicím. A tam byla taková veliká jako voliéra, která byla plná opic. A ty opice hned jsem se jim nezdála, hned vřeštěly, jak mě viděli. Že? A tam byla taková zítka. A já, taková plná mladiství a temperamentu, jsem jako chtěla tu zítku přeskočit. Jo? Což se mi nepodařilo, takže jsem se tam svalila. Já jsem si tehdy zlomila nohu, jo? Opravdu, jako ta noha byla vybraná. Ale můj producent, se mu tam nelíbilo, že tam jako jsem u té opičí klece, tak řval, co se tam válíš jako prase. Jsem se tam válala s tou zlomenou nohou. Ale ty opice, jo, to fakt nikdy neviděli. Ty byly tak rozrušený, jo. Ty vřeštěli, tam skákali jak šílený. No a já jsem si zlomila teda jako holení kost a kotník. A oni tam měli lékaře, ti horolezci, protože počítali, že ho budou muset potřebovat, nebo oni ho nepotřebovali, ale mě každý den převazoval nohu a větve jsem měla takhle, to tam není vidět, já jsem nějaké po straně větve, pak jsem měla zafačovanou tu nohu. Každý den čerstvě mi to dělal. Takže jsi tam našel nějakou práci. No a tak a u vás doma v dětství tam se provozoval? Rodiče, maminka, tatínek provozovali nějaký sporty? Maminka tělocvikářka. Já mám za sebou všechny, ale já jsem taky všechny sporty provozovala. Teda všechny ne, ale hodně. Já jsem hrála jako první ligu tenis. No to jo. Takže to dětství. Já tady mám jsem někde, někde fotku s rodiči? Jo, máma, táta, to je, no. No. Tu nemám tu fotku vůbec. Já mám ji půjčím. A tak s tatínkem musela být velká zábava. Nám se blíží Vánoce. Tatínek skákal na lyžích. Tak to jsem nevěděl. Mm. Ten by byl na mě pyšnej, kdyby mě viděl s tou jednou lyží. No to určitě. A mimochodem, blíží se Vánoce. U vás se slavili jak Vánoce? Tak asi tatínek nakoupil spoustu dárků. Tatínek nakoupil dárky? Takhle, tatínek se narodil na východě, na Zakarpatské Ukrajině. Takže táta tam jsou podle juliánského kalendáře svátky jindy než u nás. Podle gregoriánského kalendáře, takže táta ale žil tady od svých 19 let, jo. Ale nicméně ty Vánoce měl pocit, že kdyby jako přistoupil na ty naše Vánoce, jako aby to máma nebrala jako nějakou jeho kapitulaci. Jo? Takže vždycky do Štědrýho dne nás jako napínal s matkou. Jestli jako budeme slavit, nebo nebudeme, jo. Bo nás napínal i na ten Štědrý den, jo. Jo, a třeba jako se zdržoval různě, to se chodilo ještě tehdy taky do práce, na Štědrý den jsem, tak se zdržoval hodně v té práci, nebo pak různě se zdržoval někde, kde dávali víno, ale jako se dost zdržoval a nebylo to jasný. A pak zase, když jsem se vdala, tak zase naopak měl pocit, aby jako nevypadalo, že už není ten nejdůležitější muž v rodině, my jsme bydleli společně, tak zase třeba už od 2 hodin odpoledne
seděl u toho štědrovečerního stolu v čele. A bylo jasný. No a ty dárky, to jsem vyprávěla, táta prostě psal papírky. Na těch papírkách napsal vždycky, co by nám dal, kdyby na to měl. To je hezký tip. Papírky na voda, na větvičky. A to jsme měli místo vozdob. Tak byl to své ráz, když jsi říkala, že vždycky žil bohatýrským životem. To mě taky někde zaujalo, že dokonce jednou přišel domů s ohořelými vlasy a vousy. Ano. Protože potkal ve vinárně nějakou dámu, pohlédli na sebe, přeskočila mezi nimi jiskra a pak to blaflo. Mě ještě zaujalo taky, že jsi někdy říká, že měl, když tady máme pana doktora, své rázné léčebné metody. Jak se u vás to léčilo, aby... S tím nadělá ona taky. Se všechno léčilo pitralonem. Pitralon, to je taková... To vím, no. No, pitralon, na všechno pitralon. Bolest v krku, kloktání pitralonem, rána, prolévání pitralonem, rány, mazání pitralonem, na hlavu pitralon, do ucha pitralon, všude pitralon. Kam ten blbec tomu studuješ, jsem stát medicínu. Občas si na ten pitralon s takovou nostalgií vzpomenu a říkám si, kdybych měla pitralon. Já jsem nikdy narazil, že na něco jste dávali slané tyčinky, ale já furt nevím, na co to... Bolest v krku. Bolest v krku, to jsem musela jako odejpre kloktat pitralonem. A potom jíst hodně slaných tyčinek, protože ta sůl... Počkejte, ale já to vím. Já jsem vás slyšel tohle říkat někdy před 15 lety. A vždycky, když mě bolí v krku a jsem zahleněný, tak se na to vzpomenu. Že ta sůl, ty krystaly, no, strhávají ty hleny. Ano. No a ono to funguje. A když sníte střepy, jo, pro vás, pro vás záchranáře, tak je důležité, je dobrý jíst vatu. Aha. Ta vata to obalí. Děkuju. Jasně. Jo, to máte... Ale, pardon, ale maminka chtěla, ne? Aby si byla lékařkou, takže... Maminka chtěla lékařka, aby byla, ale oba rodiče byli právníci. Tak to vypadá, že byli jenom jako jelíči, jako kdyby byli nesvéprávní, ale oni byli jako oba dva právníci. Takže... Maminka chtěla, aby byla lékařkou, abych se pak o ní mohla starat. A to brala čistě racionálně úplně. A hlavně já mám sestřenici, lékařku, paní primářku, kterou mi vždycky dávala za příklad. Protože ta se výborně učila, byla prostě výborná. Já jsem jako nebyla tak výborná a prostě taky nejsem primářka nakonec. No. Ale takže to chtěla máma, ale táta přemýšlel, jestli mám být právníkem. Takhle, táta nechtěl, abych byla lékařkou. Protože říkal, musela by se dotýkat cizích lidí. A jemu to připadalo hrozný. To dělaj podřízený většinou. Jo, to by ho možná uklidnilo. No a pak táta ještě uvažoval, že mám být prezident. No! Trošku předbíhal dobu, ale proč ne dneska? To by se... On ani tak nepředbíhal dobu. Takhle, u nás předbíhal dobu, no. Ale... Jeho bratr byl prezident, takže on měl pocit, že to je normální. Normální profese. Normální profese. A maminka byla učitelka. A to muselo být těžký, ne? Maminka byla právnice učitelka. No. Já myslím, že její žáci to měli těžký. Tělocvikářka. No a u vás doma učitelka to nebylo? Jako, říká se, že děti v rodinách učitelů to mají taky těžký? V čem? No, takže ty mám... Já jsem to měla těžký ve všem, že? Takže jako... Že ty učitelky si trošku nosejí tu práci domů. Nemá. Do tramvají, nebo vůbec ne, se chovají všude jako ve třídě. Já jsem, tak to si nosila, tak ona byla absolutně autoritativní, že jo. Ona třeba nastoupila do tramvaje a zařvala, ticho tady bude. To působí autoritativně. No, to byla, ale jako třeba, já jsem vždycky škemrala, jestli by mě nevyzkoušela. Ne. A to ona vůbec nikdy nechtěla.
Ne, vůbec. A teď zase nejtěl, abych chodila do školy, protože třeba říkala, dneska prší. Dneska, no. Já jsem pak byla hrozná za školačka. No to jsem se, ano, to jsem slyšel, že za školu. A co na to maminka? Tak teda tatínek to podporoval, když prošel. Já jsem se snažila, aby to nevěděli, že když no, jasný, za školu. Ano. A to bylo takže to, já jsem vždycky jako odešla a pak jsem se vracela různě, nebo jsem šla někam. A maminka na to co, když to prasklo? Maminka, když to prasklo, tak potřebovala, abych tu školu nějak dodělala, že jo? Takže musela ten svůj právnický mozek uvést do nějakého stádia. To se taky pamatuju, jak jednou tam bavila s nějakou tou profesorkou a jako zpětně omlouvala ty moje záškolácké hodiny, když to prasklo. A ta se na ní tak dívala, ta učitelka, profesorka, byla na střední škole a říkala, ale vy dobře víte, že to není pravda. A ta moje matka se na ní tak podívala a říkala, chcete snad říct, že lžu? No a tatínek to teda podporoval? Tatínek si vzal moji matku, když byla učitelka. Ano. A řekl, že nenávidí učitelky. Proto moje matka blesku rychlostí opravdu vystudovala práva. Takže promovala dřív než můj otec, který chodil na ty práva. Takže, no, takže otec pak byl jako spokojený. A takže on opravdu ty učitelky můj otec jako nerespektoval. Chápu, ale smířil se nakonec, smířil se. No a... Ne, on měl právnici. On měl právnici, tam se to nebralo. No. A takže ty ten humor máš po tatínkovi? To tak jako tatínek, jako vůbec myslím, nevím, jestli měl humor. Tak vata na střepy a na všechno... Ale to bylo vážný. Dobře. Tatínek tak to bylo... byl jako humor, tak určitě něco tam, nevím, ten jsem já jako nepostřehla. V dětství, ale tatínek byl jako velikán, on byl jako všecko, jeho gesta byly velký, mohutný, zásadní, principiální, charakterní a pak samozřejmě ještě rád flámoval, ale tam pořád se řešily ty zásadní věci. Filozofie, smysl života, svoboda Ukrajiny, prostě pořád to bylo, no. Takže tam na humor nebyl tolik, takže to si potom... Humor si nevybavuju. Humor ne. Takže děti to nemají po tatínku, ale přímo po tobě. Tvoje děti. Moje děti. Ty mají tak, ty říkáš, že mají smysl pro humor velký, že to zdědili. No já to nevidím. Jako, jak já bych to viděla, co pak oni tam se mnou vtipkujou nějak moje děti? Ne, ty sama říkáš, že zdědili smysl pro humor, syn ho má teda velice úsporný? Ano, ten nemluví, takže... No, ale taky, že když to... něco no. řekneš, si to pamatuju, to je pravda. Třeba? Aha, ty si nemůžeš to... Třeba jsem byla v kosmetickém salonu a tam byla nějaká bláznivá kosmetička. A udělala mi takový jako výrazný obočí. A mně se to hned jako nezdálo. A říkala si mi to, a ona říkala, že ne, že mě to báječně konturuje. A že vypadám taková svěží. Já jsem měla pocit, že vypadám jako Brežněv, ale ona říkala konturuje, jo? Ano. A já jsem pak přišla domů a tam byl teda můj syn. A já jsem, a tak hned se na mě podívala a říkal, kde jsi byla? A já jsem říkala, no byla jsem v kosmetickém salonu. Nevypadám snad mladší? Svěží? Na mě podívala a říkala, mladší než kdo? Jo. A to... Ale... Ne, moje děti určitě mají smysl pro humor, ale to o tom nepochybuju, dcera taky. Ale teď hodně se ještě jako s mým vnukem a ten má taky, řekl bych, takové jako... Taky ne, já nikdy nejsem si jistá, jestli to je přímo humor, nejsi, to není ta podstata jako úplně. Ale tak to mě taky baví, no. Ten mě taky... Takhle. Tak. Prostě já si s ním rozumím, s tím vnukem, je mu 12. A... Protože jsem, že 12 se dneska stane tak populárním číslem. No a... A už řídí. On třeba s tou dcerou, se svojí maminkou, jako často jsou v konfliktu nějakým, jo. A se mnou ne.
A já jsem něco takového řekla, moje dcera řekla, no jistě, ty se s ním nehádáš, ne, protože ty po něm nic nechceš. Když to já jsem ta zlá, protože já chci, aby si připravil baťoch, udělal si pořádek, aby se učil, napsal referát, jo. A ty po něm nic nechceš. A já jsem pak byla s Hugem, že jo, a říkala jsem, hele, Hugo, víš, máma mi říkala, že my vlastně spolu vycházíme proto, že já po tobě nic nechci, jo. Víš, tak jsem o tom tak přemýšlela, asi je to i pravda, jo. Takže já po tobě taky budu chtít, aby si uklízel a dělal si ty úkoly. A co tak na mě říkala, babičko, přece nezničíš náš vztah. Jo, to je krásný. To je moudré dítě už ve 12. No, já nevím, jestli to bylo moc hezký na závěr, ale neměla nějaká vůbec rada, protože ty ráda dáváš rady. Nevím, jestli k rande nebo ke... Vlastně nezničíš vztah a rande to má k sobě blízko. Na slovo rande, když si to zadám na Google, jestli je nějaký rým, tak je jenom to grande. Aha. Takže to je hrozně náročný. Ale nevím, vůbec nemám nic v mozku. A nevím, tak jako k tomu rande, jak těm novým no. Nějakým zítřkům, nebo tak co něco, to? Ježišmarja. Tak co jí řekla, takže... I když věk třeba uhání, i když čas rychle uhání, nebojme se nových setkání, co se může stát, buď přijde nějaký blb, anebo prase, na další rande pojďme zase! Halina Pavlovská! Ano, Halina Pavlovská, Marek Dvořák, Michála Pekáčková a Marek Strácený. Michála Pekáčková, Marek Dvořák a Halina Pavlovská.